Žádná nezávislost nebude. Jak chceš, Francie, po tom, co se stalo s Koty, dej Anglii lekci. Oui. To si neměl dělat. A drž se ode mě radši dál. Omlouvám se, Anglie, takže já už půjdu. Ne, nikam nepůjdeš. Už nebudeš dělat žádný problémy. Ahoj, tady Autor, budu rád, když mi dáte odběr nebo liknete tohle video, anebo se podíváte na moje další videa zde. Čau.